Takže čau to lidi, jsem tu tady, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu vám povím hned několik dalších věcí. První věc je, že nebudu takhle štvený, až zavřu dveře. Tak, to byla první věc. Druhá věc je, že nemám připravený seznam, což vůbec nevadí, protože to tak nějak mám v hlavě urovnaný, co chci říkat. A hned druhá věc je třetí věc. Třetí věc je, že přejmenovávám Info for Dave Team na Info from Dave Team, protože to bylo vlastně jako informace pro Dave Team. Akorát mně přišlo, že to je takový divný, protože spíš jako od Dave Teamu je to taky rozumnější. Takže teď jsem to přesně přehodil. To byla další věc. Další, já to nebudu čítat. Pátá věc je, nebo čtvrtá věc je, že jak už jste mohli někteří postřehnout v minulém videu anebo na Facebook fanpage, tak jsme vyhodili Leonidase. Já furt slibuju, že na to udělám speciální video, ale mně se teď do toho nějak vůbec nechce. Ale udělám to, jo. Fakt lidi, věřte mi, jsem takový to. To jsem takový trošku zmačkaný úplně. Jsi šrotovaný? Jo. Další věc je, že dneska jsme točili, já, Koki a Pauli jsme točili v lese, kde jsme vjezdili a skákali. Nevím, kolik to má dohromady, ale je to, že Koki jede, Pavel jede a já jedu. A pak je další skok třeba, nebo další něco sjezd. A takhle. A ještě to nemáme hotový, ještě jako dneska jsme to dotočili, ale ještě to nevydám, to nevím kdy, protože dneska nahraju tohle, pak ještě nahraju Těšink, pak ještě nahraju něco možný. Ten Těšink už jste asi viděli, protože to je před tímhle videem. Jop. Další věc je, že máme tolik videí, že už fakt nestíhám, už to mám víceméně nepořádek, protože příšerný. V minulém videu, který jsem nevydal, jsem měl PC tady. A jestli se sečítám z učení, tak to je právě počítač, protože jsem tam teď něco zkoušel. A nemůžu ho vypnout, protože tam něco stahuju, takže to vypínat nebudu. Dobře, to bylo další věc. Jo, ježiš, já nevím. To bylo tak nejdůležitější, co jsem chtěl říct. Jo, tohle chci říct. Lidi, já vím, že já mám takový hodně divný nápady poslední dobou. Ale třeba, jako ne divný, ale taky potrhlý. Chtěl jsem udělat, to jsme tak nějak udělali, akorát se to moc nepovedlo. Společný video v lese, akorát jsem to nechtěl vydat, protože to je fakt příčerný a je to úplně o ničem. Tak jsme vydali to s Paulím, to je taky, to bylo jako náhražka taková za to. Pak jsem dělal megavlog, ten se ale mi nedostal do rukou doteď, protože ho někdo třeba už smazal, už možná ani neexistuje, jo. Ale byly tam záznamy 3 dnů a ty 3 dny byly pak spojený a už se to ke mně nedostalo. A teď budu chystat nový video a ještě vám neřeknu, jaký je to fakt čistě tajný plán. A řeknu vám, kdyby mělo vyjít. Mělo by vyjít příští středu, dneska je sobota. Lidi, ještě vám chci říct, že se omlouvám, že třeba to vychází o den pozdě, ale to je dost možný, protože já teď nestíhám s tímhle, jo. To si prostě třeba zvykněte. A minulej víkend, teda minulý pátek nebylo. A víte z jakého důvodu? Protože se nic nedělo. Takže když se nic nebude dít, tak to nevydám, protože by to bylo o ničem. Jo. To bylo tak nejhlavnější, co jsem chtěl říct. Mělo by to být jako speciál, to, jak jezdíme v lese, jo, takže na to se fakt těšte, mohlo by to být hodně dobrý. Dva v tom aspoň doufám. Co si teď vybavím z hlavy, co máme za videa? Já se ještě podívám na počítač. Ale vydržte. Jo. Tady to mám, takže hned vám to řeknu.
Takže v kompu mám vlastně random questions, což budu dělat takovou sérii, kde zodpovídám na náhodné otázky z webu. To tam to má tak 16 minut, to vám tam dám. Pak máme koky, jak ničí židly, demolice. To tam taky mám, teda to taky vydám. A pak je vlog s kokym v lese, což byl taky mega joke. A to vám tam dám jen tak z legrace, protože to, co jsem tam říkal, to už možná ani neplatí. To jsou tři věci. Pak máme video, když pršelo v lese, skákání Paulí. To nevím, jestli vydám, to napište, jestli byste to chtěli. Takže to zatím neberu. Jo, počkat, beru to jako video. Dál máme dnešek natočený, jak jsme skákali všichni v lese. Pak máme natočený challenge Masox. Pak máme ještě jedno takové video, to vám teď nebudu přesně říkat, o čem je. Ale někdo už ví. Nějaký třeba kámoši už vědějí, o co go. To je sedmá věc, pak je challenge Bujon s Daffydogem a ještě mezi tím je teda challenge s Kokym. 8 videí zatím jsem vám vyjmenoval. A ještě bych vyjmenoval nějaký, kde bych se podíval do kompu. Protože to bych fakt nějaký ještě našel. Už minimálně 8 videí, tady s tím 9, pak ještě těším 10. 10 videí teď máme, takže lidi fakt don't worry, jo, be happy. A když teda 8, no, když odečtu tady ty dvě, co dneska nahraju. Ale je jich prostě strašně moc, takže teď zase trošku přibrzdím, zase nemám často tam nahrávat, protože se mi teď trošku pokazil komp. A už něm nemůžu nic renderovat, už něm nemůžu prostě nic. To je zmoklý. Už něm nemůžu nic, takže teď budu muset nejspíš, nějak to nechci hrotit, budu muset počkat 2 měsíce, až budu mít prostě nový počítač. Pak se to rozjede, lidi, fakt. Já už se nehorázně těším. Pak to pojede jak hodinky. Pojede hodinky. Protože za 2 měsíce mám vlastně narozeniny a dostanu notebook, který jsem vám v minulém videu, myslím, dával už do popisu. A na něm fakt já už doufám, že tu tvorbu posuneme o 200 let dopředu. Jo, takže já si myslím, že lidi, nechci nějak moc říkat, ale myslím si, že jsme teď dobře ve stavu Dev týmu za prvý. Moc vám děkujeme za stále počet odběratelů, protože fakt jste úplně výborný. Jako ty vaše komentáře, když napíšete, je to dobrý. Jeden komentář pod tím videem stačí a já s toho mám na týden radost. Prostě mám z toho nehoráznou radost třeba do příštího videa. Mě to úplně strašně dělá dobře, když tam vidím aspoň jeden komentář. Dobrý video. Třeba jen dobrý. Tak mě to natěší na týden. Prostě jsem pak šťastný strašně. I když třeba vidím ty lajky, tak mám to strašně dobrý pocit. Pak už máme konečný foťák. Teďka. Jo, ještě lidi, jo, to je ten těšink. V tom těšingu, to se těšte, tam jsem vám ukazoval trať, kterou jsme jezdili s Paulím a s Kokym. Neukazoval jsem vám jí celou, ale rozbil jsem si tam pusu, když to řeknu takhle slušně, protože mi uprostřed vlastně, teď už úplně ne, jsme to dneska zaházeli a vykoupali všechno, tam byl kořen. Tak, takovejhle asi koukal ze země. A já jsem běžel s tím foťákem, nevšiml jsem si toho a bum! A foťák se mi úplně zatočil, to je na tom videu. Na to se taky těšte. To ne, tam nám běhne asi 5 minut po tomhle videu, takže... Takže tak, jo, další věc. Už máme konečně green screen a takovou půdu, kde už můžu točit. To je třetí věc. Jo. Druhá věc. První je se to s tím odběratem a druhá máme foťák. Třetí věc už máme tady to. A těším se, až budu mít to studio, které je hned za mnou. Tady je zeď a pod tím je zase to studio. Já jsem vám to ještě neukázal. Ale taky vám to neukážu, prostě se těšte. No, tak ano, slyšíte dobře, budu mít studio. Kdybyste to neslyšela, jsem to říkal v tom minulém vlogu. Budu mít studio a bude přesně tady za tou zdí. Tam jaký vám místnost. Místnost jako je tady ten můj pokoj. A tam bude studio fakt vyhrazený. Takže to půjde taky nehorázně dopředu. To je čtvrtá věc. To půjde fakt hodně dopředu. A pátá věc. Máme Paulího a máme takovej teď víceméně vyhovující počet v týmu členů. Můžeme to vyjmenovat. Sice s námi všichni netočí, ale taky občas přispějou. Crazy,
Horča, Koky, Paulí, já a Dafidok. Takže šest členů. Možná i Vale. Vale. Dávám do popisku její channel. S tou spolupracujeme, takže ano, ta taky je 7. No, to je teda pátá věc. Šestá věc je, že budu mít ten počítač, kde vlastně už bude, fakt to už bude mega tvorba. A sedmá věc bude, že budou prázdniny a bude, chystáme ještě jeden tajný plán, který bude ještě na prázdniny, no. Škoda, ale fakt to bude bomba. Moc vám děkuji za stále počet odběratelů, fakt jsem strašně rád, když vidím pozitivní komentář. Mám pak o hodně lepší náladu, fakt lidi, když tam napíšete dobrý, jenom dobrý, tak mě se tak zlepší nálada. Já úplně nemám rád hejtry, jo. Nikoho nehejtuju, protože vím, jaký je to pocit a prostě nevím, čemu to je, jo. Zase napíšu občas, že se to třeba, napíšu, že je to dobrý, ale třeba to má nějaký mouchy. Když mi tady to napíšete, tak mi to nevadí, taky mi to udělá dobře. A stejně nejlepší, když napíšete, je to dobrý. Fakt jsem z toho úplně mega šťastný, jo. Takže já se s vámi ale si rozloučím tohohle videa. Poslední věc, kterou na vás mám prosbu, že už jsem asi vybíjí foťák a docházíme místo na kartě, takže musím to rychle. Pokud máte třeba nějaký nápad, co bych v příštím Info for Dave Team, teda v pátek, měl udělat, tak mi to řekněte a těšte se na ještě jedno video, fakt, který bude super, který vyjde 18.4.2014. Bude to video s Kokym a bude to na takovém jednom místě, který určitě znáte a bude to tam fakt mega. Poradím vám, že to bude, no, teď bych to řekl nějak to. To je jedno, těšte se na 18.4. Dávám do popisu, natočíme video s Kokym a to bude fakt bomba. Aspoň věřím, doufám, že si vezmu s sebou foťák. A já se s vámi asi loučím, napište mi, co byste chtěli v dalším videu a čus. Jej.